have to try and shut down Cloud once they'd got possession back after it, and it didn't pay off. Heidek went for the final. Tak Vojto, bohužel to nedopadlo dnes šťastně. Ta otázka se nabízí, samozřejmě prosím tě o zhodnocení celého toho zápasu, ale hlavně, co se stalo v poslední čtvrtině. Tak začnu od začátku. Zápas jsme nezačali špatně, víceméně jsme v podstatě soubor vedli, hráli jsme přesně, jak jsme chtěli, vyrovnali jsme se na rozkoku v agresivitě. A pak čtvrtá čtvrtina byla přesně opačně. Pak začal hrát ještě daleko víc agresivně, a my jsme to už nedokázali opětovat. Měli všechny balóny, které se válely po zemi, měli důležitý doskoky a nakonec prostě trefili jednu, dvě střely, takže se to otočilo přesně ten zápas, jak byl v Soluní, tak se dneska otočila, ty důležitý střely trefili oni, ale našima chybama jsme je do té koncovky dostali, nemuselo k tomu vůbec dojít. Vlastně se to hodně podobalo to zápasu v Soluní, kde jste v té koncovce štěstí měli dneska ne. Je něco speciálního na hře PAOKu, že vám to dělá v té poslední čtvrtině problémy? Oni začali hodně přebírat, hodně hráli takový, řekněme, small ball a tu hru tak jako kouskovat. V tu chvíli my jsme vypadli úplně z rytmu, přestali jsme běhat, hrát rychle a to byla naše smrt. Samozřejmě poziční hru s nimi hrát nemůžeme, to se stalo obě poslední čtvrtiny tam i doma. Já jsem zdělat, i tak držíme palce v dalším průběhu. Díky moc. Díky. Tak můžeme, jo? Tak Petře, dneska nemůžeme bohužel gratulovat k vítězství, ten zápas dopadl smolně, vlastně to hodně asi připomínalo ten zápas v Soluni, ale s jiným koncem. Jak bys to zhodnotil, celý zápas a samozřejmě poslední čtvrtinu především? Ty si to řekl za mě, já myslím, že to byl přesný kopírák toho zápasu, co jsme hráli tam nahoru dolů. Jednou jsme vedli, jednou jsme prohrávali, furt to bylo vyrovnaný. A v poslední čtvrtině jsme to zase nezvládli. Teda na rozdíl od zápasu v Řecku, kdy jsme se zachránili poslední střelu, tak tady nás zase jsme jí prohráli 26-10 a to se nemůže stávat na takovýhle úrovni. Nechat soupeři v poslední čtvrtině dát 26 bodů je smrtící. Samozřejmě se trošku zkomplikovala cesta za postupem, ale všechny varianty jsou ještě ve hře. Máte teď pocit, já vím, že je brzo po zápase, že prostě jedete do Igikoje vyhrát a věříš tomu týmu, že to tam dokáže zvládnout? Já tomu věřím. Ta soutěž je ohromně vyrovnaná. Každý tým může porazit každý, jestli doma, venku, je to úplně jedno. A já věřím, že jsme schopni dokázat a vyhrát na hřiště Igikoje, určitě. Jinak bychom tam museli jezdit. Budeme držet palce, díky moc.